my jsme teďka na náměstí v Táboře a jsme tady konečně, po tom, co jsme chystali celý rok, tak už máme hotovou trať. A máme tady novou dominantu Ježkova náměstí, není to teď kostel, je to tenhle ten kontejner a další věci, které uvidíte určitě brzy. Máme tady kromě tohoto obrovského Simonce, tak máme novou klopenku obrovskou dřevěnou. Předtím valník klasický jako minulý rok u Žižky, ale před ním zvětšený rozjezd, takže dvojnásobně velký rozjezd, abyste měli na všechno pořádnou rychlost. A zvětšily se i věci na té trati následující, takže se na to přejte podívat, přejte si ji ozkoušet. Tahle ta celá věc není jenom pro rajdry, ale hlavně pro diváky, takže se přejte podívat na nás do Tábora na Žižkovo náměstí zítra v sobotu 11.6. o 13.00.